zcela jiný florbal než ostatní týmy. Živelný, těch rychlých protiútoků, zakončení, to byl takový jako rukopisty Boleslavy. Chtěli jsme být na té hale, chtěli jsme mít prostě ten čas s tou hokejkou. Celý trénink hrála s tou hokejkou ta holka, já jsem vůbec nehrál. Trefil pohár a z toho poháru něco odlítlo. Tady tomu se opravdu věnujeme na 200% oproti jiným týmům. Vlastně nikdo nevěděl, do čeho jdeme. Těžko tenhle pocit ještě někdy si myslím zažiju. Takhle zase tolik zlomených lidí jsem asi v životě neviděl. To bylo jako promarněnou šanci. Tam tekly slzy.